A jo, ahojte všichni, je ráno a já jdu dneska na ATC do Prahy na setkání s nima. O můj bože, já nevím co říct prostě. Jsem úplně strašně mega moc nadšená. Tohle tady mám připravený už asi 4 dny, protože se neskutečně těším na Chrissy, protože ona je prostě skvělá a má úžasný styl, takže jsem se tak trošičku připravila ve stylu Chrissy. Takže teďka je něco okolo 8:30 a v 11 mi odjíždí vlak, takže jsem se rozhodla, že si půjdu udělat už make-up. Make-up si udělám podle Chrissy, protože dneska prostě je to noc s ní. A mám tady vlastně takhle kufr jakože s různýma těma věcma, takže myslím si, že mám docela dost na výběr. A budu teda používat linky a řasinku a linky ještě na spodní, protože prostě Chrissy je známá linkama. Takže už zbývá jenom asi půl hodina, než vlastně odjedu vlakem do Prahy a cesta bude trvat teda 2 hodiny. A strašně moc se těším. Úplně mi buší srdce, vůbec nemůžu dýchat a tak jakože mám docela stres, docela se bojím a úplně vidím, že až uvidím Chrissy, tak asi úplně řasenka bude až někdy tady a úplně vím, že budu strašně řevá, jakože fakt strašně. A vohákla jsem se, teda jakože Chrissy, mám úplně všechno černý, no mám tady ten jakože obojek, který prostě Chrissy nosí pořád, ať už normálně jako pásek nebo tak něco, nosí pořád. Rozhodně mám teda linky, protože Chrissy je známá linkama a bože. Mám vlastně takhle kožený jakože doplňky, protože prostě Chrissy, že jo, je celá kožena. A teď ta nejhlavnější věc jsou tyhle ty černý kožený legíny. Objednala jsem si úplně stejný, který nosí Chrissy, protože je prostě musím mít, protože Chrissy. Já jsem strašně nadšená a tak mám teda ještě takhle tričko, kde je napsáno no, jen tak, aby to vypadalo všechno tak jakože rockersky černě a tohle tu mikinu žeru, protože má tady takhle jakože sukínky. Já nemůžu, lidi, já fakt nemůžu, já se strašně těším. Nemůžu uvěřit, že se to vážně děje. Ono se to vážně děje. I'm so excited. Já už začínám brečet. Fakt, jo, začínám brečet. Právě jdu z vlaku směr autobus a čeká mě ještě hodina a půl, no hodina a čtvrt cesty. Strašně se těším, když už jsem to říkala asi milionkrát, ale víte, jaký je to pocit potkat svého idola, prostě naživo obejmout ho. Horší a horší, protože mi strašně buší srdce a ze stresu potřebuju čůrat. Proč ne? No. To jsem vždycky chtěla, to byl můj sen. A největší dítě na světě? Jsem já.
My jsme se teda byli podívat v té Lucerně a vypadá tam opravdu skvěle, strašně se tam těším, fakt jako jsem ho tam teď nechtěla odejít, ale odešli jsme. Brácha tady někde teda je a já mám tady pro Chrissy úžasného Liona, protože ona miluje Liony. Takže má tady jak dopis, tak tady má teda i obrázek, kde je Lion a ona. Pak je tady teda ten dopis, který jsem teda vyzdobila srdíčkama a nápisem ATC. A má tady i fotku mě, aby věděla, kdo jsem. A mám tu poslední a tu asi nejroztomilejší věc a to je tady ten maličkatý přívěšek. Já vám říkám, já jsem nikdy v životě nebyla nervóznější než dneska. Nikdy. Já jsem asi ten, můj bože, nejvíc vystrašený člověk na světě. Já se úplně strašně moc těším. Teď mě asi nevidíte, ok, ale úplně... No, you're amazing. No. This is, was anyone here last time we were here? Yeah. Yes. You guys? So, yeah, now we're back again on a totally different tour this time. And we have some acoustic songs to play for you guys. And we did acoustic last time, right? Yeah. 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 So these are gonna be different songs though, and then you guys take back. You can
protože teď už je teda dávno po koncertě a já bych vám teda asi řekla, jak to celý probíhalo. Dostali jsme takovou kartičku jakože na Meet & Greet, tady budete mít fotku a oni nás poslali dolů, vlastně dolů do baru a tam byly takový tři židle a jakože plakát Against the Current, kde teda budou mít to Meet & Greet a já jsem se od toho teda vyfotila, pak mě vyhodili, ale fotku jsem stihla a no, oni přišli a to byl prostě zlom. Chrissy řekla Hi everyone a v tu chvíli já jsem začala totálně bulet a mám tady video, kde vlastně slyšíte, jak šíleně brečím a jak říkám, že není možný. To video jste teda už viděli, když tak si ho puste, tady máte čas, kdy zrovna bylo jakože ten moment. Potom jsme teda udělali takovou řadu a šlo se jakože k ním na fotku a dát jim dárečky a prostě všechno. Byla jsem první na řadě. Byla jsem tak totálně v šoku, že jsem poslala jednoho člověka před sebe. Zavolali dalšího a já zase nemohla vůbec nic, takže jsem poslala dalšího člověka. A pak už se ty lidi jako začaly docela, jakože, cože, ty hoce hrabe, tak jsem si řekla, že půjdu. Zavolali a já jsem začala totálně bulet. Byla jsem strašně, strašně ubulená a tady byl jakože Dan, Chrissy a Will a já to takhle prošla okolo Dana a on jakože OK. A já jsem přišla přímo ke Chrissy, objímala jsem Chrissy a vím, že jak jsem ji objímala, tak jsem jí řekla I love you so much. A potom, jak jsem byla strašně ubrečená, tak ona na mě Are you OK? A já jenom No! No! No, to bylo všechno, co jsem jí dokázala říct. No. OK. No a pak právě jsme se jakože, oni prej, fotka, a já, ježiš, poje, takhle jsem si utřela ty slzy jenom, jo, tak jsem zvědavá, jak na ty fotce budu vypadat, tady teďka budete mít. A pak teda jsem jí dala, ne, ještě předtím, před tou fotkou jsem jí teda dala ty věci, dala jsem jí, ty, co jste vlastně už viděli, a ona byla jakože úplně, oh, thank you, a strašně se jí líbil ten dopis. A potom jsem ji objímala znova, zase celá ubrečená a pak mě o tam teď vyhnali, no. Tak, ale byla jsem tam v celku tak 25 sekund, jako možná ani to ne, no bylo takový rychlý. A pak jsem teda šla jakože dál a asi poza 3 metru jsem ji jako furt sledovala a ona furt sledovala mě a furt jako OK, a furt na mě takhle koukala jako a jenom, já jsem se tam složila nějakým prostě lidem do náruče, jsem tam složila, úplně jsem byla fakt strašně ubulená. Nakonec jsem tam potkala asi 25 lidí, se kterými jsem se bavila a co jsem potkala i loni a tak. Takže jako mám kámoše na příští rok. No. A to bylo asi všechno, pak jsem přišla koupit tričko. To je to tričko. Against the Current stálo teda 700. A je to strašně drahý. A pak nás zase vyhnali ven. No a pak byl teda ten koncert, takže já jsem, až mi vzali lístek, tak jsem běžela po schodech, fakt jsem brala schody po 4 a fakt jsem běžela dole, už jsem zakopávala o svoje nohy. A byla jsem nakonec teda v první řadě a všechno, co se tady teda jako viděli, tak prostě to bylo naprosto úžasné. Byla to nejlepší noc mýho života a v dubnu bude další nejlepší noc mýho života a prostě úplně se strašně moc těším. Against the Current to vidím zase až za rok, ale bylo to fakt nádherný, strašně děkuju Chrissy za to, že byla tak strašně milá. Po koncertě jsme teda šli k jejich autobusu, který jsme nakonec našli a čekali jsme tam 2 hodiny a nakonec jsme zjistili, že Chrissy už byla celou dobu vevnitř, protože jí nebylo dobře, takže jsem odešla s 2 podpisama, který jste neviděli, který vám ukážu teď. Mám tady vlastně nahoře je Dan a dole je Will. A Chrissy teda nemám, ale budu s ní mít tu fotku z Meet & Greet, takže za to jsem mega šťastná. A co jste teda ještě neviděli, takhle vám to jenom rychle ukážu, i když to bude strašně blbě zavostřený, tak prostě jsem dostala tenhle plakát, jakože Meet & Greet, kde jsou teda jejich podpisy, takže tam Chrissy mám. A z podia jsem ukradla tohle. To tam měli vlastně, aby věděli, jaký jakože je seznam písniček, takže to jsem jim ukradla a
mám to i z loni, viděli jste vedle toho, ten mám z loňska teda, takže jsem tomu prostě musela mít. Takže to by bylo všechno z mýho story time. Tu noc jsem si mega užila a mějte se krásně, uvidíme se příště. Ahoj!